zdravím všechny diváky, kteří ještě žijou. Dneska se podíváme na mapu Jurský svět. Doprve jsem dojel na nádraží, střel jsem s váma. Tady nám paní řekla, že máme jít do centra a teď tak někdo. Když se vidím prvně, sora, trochu staknutý. No to se mi nelíbí, jak jsou tady. Kučary. To tady udělám. Tak, jsem v pohodě. Jsou tady v pohodě, už můžu běhat. Pani se rostomí. Takže jo, jediný, co jsme dostali, bylo jídlo. Tak jdem. Jsem trochu nakřápnutý, ale doufám, že to nebude vadit. To bude vidět, že docela dost videí, protože... Jo. Tady tahle kostra je hustá. Já už jsem tuhle mapu teda hrál. Je super, už ji mám dávno. Pořádně uchvátit tahle kostra. Jako nevím, proč by jsem dal, proč jsem dal spinosaura a ne T-rexe, ale... Trochu vzpatření. Je dobrý. Tak pokračujeme. Tady projdeme. Jo, tady ten hologram je hustý, takže teďka... Tady přepneme na jinýho dinoše, ale je tady vážně jiný dinoš. To je zajímavý. Teď socha je dobrá, ale teďka máme jít. Co to tady je? Jo, když to máme po cestě, tak tam kopu. Tady prostě sbíráme takhle fosily, abyste tady nechali dinoše. No takže... Ty večorku je tady laboratoř, protože nemám odemčený jenom nic. Tady jak to je věc vrta, to je skvělý. Vidíte jenom tady. No tady jsem rád, že máte to brzko má tak a teďka půjde. Vrátím, jdem. Laboratořka máme jí 205. Super, tady je systém odnosu. Ok, máme na určitý místnost. Tam je, jo. Máme, aha, jas. Okay. Mimochodem, že tady naprosto ta mapa ještě. Ještě víc bude. Co s ní, jakmile spustíme jednu páčku. A máme jít tady za tímhle pilotem. Tak tady něco. Jo, tady to nás vrátí tady před helikopteru k tomu typkovi. Takže to teďka nepotřebujeme. A jdeme. No, tady je parkour, tady je čas. To jsem se jednou zasekl a nevěděl jsem, co mám dělat dlouho. Extraktor. No, nechci. Vezmu si nějaký kladu od tebe. Fajn, a teďka nevím, jakou baterii zrovna jedna, tak se... Takže mám fosíle jenom
Mä pidetin sen jälkeen, kun tullaan. Tait. Později se samozřejmě vrátíme a pozbírám ty další. Jenom teďka je to tutoriál, takže to po nás chce zvrátit. Do helikoptery můžeme nastoupit, ale ne v té mapě, protože to bychom jim pak mohli zdrnout pryč. No, to nechci. No, vidíte už. Zase ale pak. Tak pojď. Pojdem. Jdem do laboratoře. A tady si vlastně ten nám říká, jak to dělat. Tady. Co pak uděláme tohle? Puse, co to je? Nevím, co to je. Je. Prostě jsou to. Já mám to prasu. No, nevím. Tohle je teda dost. A já vím, jaký to je. Jdem. To je takový malý týpeček prostě. Je teďka. Takhle. Ještě si máme vzít baňky. Tady ten týpek. Tady se dávám. Získáme DNA. Tak, zda trochu. Pena. Fosíle, jako to zajímá. Kdo potřebuje fosíle, když má DNA, může přivést to na svého život. To je prostě teďka tady jde. Tak. Tak a tak. Ano, má taky dobrý dinosaura. Jo. A tak jsem. Počkáme, když se v inkubátoru. No, mě počkáme. Počkej. No, to je to super věc. No, děkuji. Tak. Tak jo, teďka se mám vypnu. Teďka tenhle, tady si ustrážníka. Tenhle. Spolu kontajner na přepravu. Šipky. Jsou taky důležitý. Takže si připravíme kus. Kontajner, fajn. A teďka sem vejdeme. Zavřeme za sebou. A jo, to je tenhle. Ok, jo.
uspíme, jak se brzy uspí. To je super. Říká, když odletím mačku, tak a půjdeme ho dát do nějaký vyšší ohrady, přece jenom tenhle den se už není miniatur. Takže běžíme. Já jsem trochu nespací. Trochu rozmýšlím, jestli... Jestli necháme pro nebezpečný dinosaury ty ohří ohrady. Ale v pohodě. No tak, už jsme v půlce žádaného času, takže jsme se měli trochu pospíšit. Tady je ohrada, kam ho posvítit. Tak fajn, tak ho tady necháme vyjít. Postaráme kámoše. Ples tady hezky. Pro mě došel. Tak fajn, jdeme. Prý jsem. Zabrý park. Teďka ho nenechám zlovo, to budu mě. Tady takhle čte, což je epický, ale... Já ho zavřu. Ještě chci dojít pro druhýho dinoša. Tady, když máte dinoša, tak ono si zavřilo. Prostě zavřit sem. Tak se s ním místnosti, kdy se to otevře takhle. To je epický zlo. Jsou prázdní. U dinošů, který nemáte, tak jsou prázdní. Co těch dinošů? My máme tady. Takže teďka jdeme. Jdeme nahoru, doletíme tam helikopteru, ať nestrácíme čas. Helikoptera je teda dobrá, jak máte mikro. Tak jsem tady. Tak. Kamaráda. Zrovna stavačně. Tak, to je náš první dinosaur. Co bych teďka udělal, jo? Tak bych se vrátil k tomu týpkovi. Tady. A pak. Bych vlastně to šel těžit. Bych chtěl všem těžit vás.
Ja, da blir vi og nå er det resten av sammen. Der er bordet med ekstra. Da var det så kjellig jeg sa. Hvis jeg må se nære enn jeg oppe. Er det. Jeg har på prøvd å regje brygene til alle skoler. Ja, da vet vi bare å skjøtte på det. Så jeg har en greie kopper, så vi må se at det er regnene på meg. Ja, nå. Det er frisk nytt i kopper, så har vi en greie på knær. Jeg kan ikke vite fisk, jeg vet ikke noe til å ta en kjøske siden. Nå på det. Det er ikke det nå. Det er også din års. Vi parkurer meg. Takk. Det er da vi kopper. Det er det. Tak nějak trochu vím. A jako popravdě se to nepamatuje pořádně, protože se to má podlouho nehrál. Jediný, co se tady u toho pamatuju, protože kvůli tomu jsem se zaseknul, tak tady se musíme podkopat. K tunelu, ale nic jiného nevím. Podkopat tam, kde je prostě písek. Že jsme tady při kopání. Bude tady nějaké, já žený ho nevidím. Bude tady někde měl být, ne? Ach, je. Jo, tohle vlastně trvá docela dlouho. O. Mami. Okay. Tady vykopám na slob. Extraktuju. Hej, je mi mojí práci. Ty krávo, to jsme nakopali hodně písku, takže tady se vykopáme ven, prosím tě, protože tady to prostě je nemožný. Tak jsme venku. Ok. Kupali tady. Tady je checkpoint. Tady je parkour. První těžký parkour. A já? Já jsem to ještě neříkal, ale video já vím. A já jsem v parkouru něco jako Jaromír Soukup v moderování. Takže naprosto nepoužitelný. Ale já dám jít do soku vlastně do televize, takže jasně, že tam můžeme darovat. Jako je to jeho přání, takže já mu to neberu. Přání získat tu... tu fosílii, takže... já... tady kdybych spadnul, tak do vody, jo. Super. A tady ten skok mi vůbec. Dejde. Ok, tam je šlovy. Se čekám. Ok. Teďka. Skočím sama a... začnu skákat za mne. Ok. Já mám takhle. Ok, takže tady skočíme radši na tenhle žebřík, ten je lepší podle mě. Taky. Ne, jsem to pokazil. Můžu vás na tohle rozdvojku, super.
Kui enam lapsist saema. Tudu, aga mu žem skočit ešte líp. OK, tak se zde dělá čas, je to teda lepší než stýdla. Jsme tady. Nic neříkejte, za chvíli nám vyprší náš čas, ale já vykopu ještě jednu fosili. U toho mě tady čas tohle videa nezastaví, protože jsem extrémně blízku. Podle mého. Nemůže být tak hrátko. Tak jo, jsme tady. No je docela. Okej. Mikro jump. Checkpoint. Děkuji, pana. Tak to potom los. V těch pár skokcích už to je. Tady ten skok actually nejde, takže... Ukážu, že tenhle skok nejde, jo? Čum to? Nejde. Prostě nejde. Takže, co já udělám? Dobře, Jakubi. By se na mě netrénoval. Oh, ne, ty cheatuješ. Dívat na tebe nebo takovéhle věci. Tak já necheatuju. Tady opravuju chyby, protože teď. Teď se to dá skočit, jo? A teď se to nedá skočit, takže... Nečítu. Tak. Skáčeme a pak to zakončíme. Tam už je od raptora fosílie, kterou chci, takže jo. To je extrémně krátká část. Teď jsme se podkopávali. Tady se trochu creepy design. Ale jo. Kouzla jsou evidentně i... Kouzla jsou evidentně i tak. Nic neříkejte. Nechci slyšet v komentáři, že jsem napad v parkouru. Jako, jo, byla by to pravda. Jako dost velká pravda. Já vážně napad v parkouru jsem, ale nerad to slyším od všech okolo. No. Půjdeme vešit. Jsem rád, že jste se dívali. Díky, že jste to se dívali. Dneska jsme to zvládli. Ne a čus.